Společnost Teramet patří již 28 let k předním dodavatelům stavební a manipulační techniky v České republice. Letos uspořádala pro zákazníky, obchodní partnery a fanoušky značky JCB hlavní předváděcí akci JCB X-Days 2019, která se konala v kamenolomu Eurovia v Chomutovicích u Prahy. Zájemci měli možnost vyzkoušet si techniku v reálných pracovních podmínkách a měli také jedinečnou příležitost seznámit se s letošními novinkami i celým výrobním programem JCB. My letos pořádáme v pořadí druhé JCB Demo Days. Jsme rádi, že jsme mohli vystavit celou škálu produktovou. Máme tady stroje od těch úplně nejmenších mini rýpadel až po ty největší stroje, nakladače 457, 437 a samozřejmě úplně nový stroj, pásové rýpadlo 20-tunové 220X, který je vlastně středobodem celé akce dnes. Společnost JCB přichází na trh s novou generací pásových rýpadel X a jako první představila 20-tunové rýpadlo 220X. Písmeno X symbolizuje extrémní sílu, odolnost, pohodlí, bezpečnost a snadné ovládání rýpadla. Zároveň písmeno z anglického originálu Experience vyjadřuje 50-letou zkušenost s výrobou pásových rýpadel. Modely 220X jsou nově ve flotile půjčovny společnosti Teramet. To rýpadlo je udělaný tak, aby pro dnešní dobu bylo schopno plnit jakýkoliv zadání, jakýkoliv úkol. To znamená připojit jakýkoliv příslušenství, připojit jakýkoliv druh nivelace, jednoduchost ovládání, aby zvládnul v podstatě jakýkoliv řidič. A k tomu je to, co asi je nejdůležitější u téhle mašiny, a to je zkušenost. Čili tato mašina není revolucí, je naopak perfektně zvládnutá zkušenost ve výrobě rypadel a konstrukci rypadel. Další novinku pro letošní sezónu představuje nová generace mini rýpadla 19C1, které bylo v obležení nejmenších návštěvníků v improvizované škole bagrování. Rýpadlo má stejné kompaktní rozměry jako ostatní modely této řady, nabízí však větší vylamovací sílu a nosnost. Dosáhne až do hloubky 2576 mm a vodorovně až 3981 mm. Z kolových rýpadel byl na letošních JCB X-Days nepřehlédnutelný Hydradic HD110V, bíločerné barvy zakoupený společností Herkul. Tento revoluční stroj o hmotnosti 11 tun zvládá díky unikátnímu řešení konstrukce, nízkému těžišti a uspořádání agregátů práci větších rýpadel kategorie 14 tun. Na JCB X-Days 2019 nechyběly ani oblíbené rýpadlo nakladače JCB 3CX, jednička na trhu, se kterými předvedli profesionální operátoři z Anglie taneční představení Dancing Digger Show.